dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Jsem se díval na poslední Oscary a pochopil jsem, že tady chodím jako heterodrbán. A musím to probrat s Bandym, protože tam jsem pochopil, že jsem stole za opicema a za trendama. Nehledě k tomu, že ty Oscary jsou poučný i v tom, že všechno je už tak korektní, že myslím, že za pár let už to nebude vůbec nikoho zajímat. Protože i ty filmy, myslím, vybírají, aby byly korektní a řešily otázky genderový nebo rasismu a podobně. A tohle to je jedna z volností, kterou teda jsem si z toho vybral jako přijatelnou, kterou chápu. Na druhou stranu je pravda, že to je v Americe, u nás to tolik není. My si tady jedeme naše drbanství, to je trošku něco jiného. To není korektismus. Teď jsem čet, jak Fero Fenič musel sundat tu stránku na podporu letiště Václava Havla, protože ty, co tam byli podepsaný, že podporujou název Václava Havla pro letiště, jak měli problémy v práci. Ale stejný problémy zase měli ty, co byli vyznamenaný od Zemana, protože ty zase údajně vyhazovali někde ze škol. A chraň pánbu, kdyby se někdo zastal Babiše, to se do vás pustí i noviny. Takže my si to tady vyříze. Teď měl narozeniny ten pan Soukup z televize Barrandov. No tak profesně si s ním nerozumím, politicky taky ne, ale oni vyšetřují ty, co mu byli na narozeninách. Proč tam byli? No proč by tam nešli, když jsme snad lidi, ne? Tak jsem chtěl dát najevo, že z těch všech svobod a těch dobrot a toho dobráctví, který se na nás řítí, já jsem si vybral jenom tohle. Budu krásný jako ostatní a s Bandym to proberu.